Poslední číslo před přestávkou je Jeníček Pavlík, Hrubé Vrbky, což je i rodina Hrbáča, má nositel té velké tradice těch vysokých pěveckých hlasů Hrubé Vrbky. Takže a dneska už teda jsem si všiml, že od října, kdy jsem viděl na poslední při koncertě v Pražském Rudolfinu, zase vyrostl. Thank you.